Šéfe, snažili jsme se, ale někdo tam byl. Ne, oni nebudou představovat žádnou hrozbu. Jsem si tím jist. Plán může pokračovat dále. Ano, už se to blíží. Bratře. Sebrali nám všechno. Sebrali nám naši základnu, ale dostali jsme příležitost začít znovu. Tentokrát se skrýváme, avšak v podzemí nového domu. Máme zde novou základnu, novou utajenou základnu. Vítejte, pánové. Základnu vybavenou nejmodernějšími technologiemi, zbraněmi a velkou spoustou informací pro náš nový začátek. Společně tu teď přežíváme a snažíme se vzkřísit skoro již mrtvou jiskru našeho dlouho ztraceného seriálu. Takže nazdarte! Čau! My v té minulé epizodě jste viděli. Oni na nás zaútočili a sebrali nám všechno. Avšak to nevadí, protože my se jen tak porazit nenecháme. Takže jsme si založili novou základnu, jak vidíme tentokrát v podzemí, a s těmi nejlepšími technologiemi. Hvězdná brána, superkomputer, stěna zbraní. A kdo by nezapomněl na stůl, na kterém máme naše bitevní artefakty. A nebo jídlo. Ale hlavně nesmíme zapomenout na nejnebezpečnější předmět, který na tomto stole máme. A ne, není to tenhle barel. To je spíš ta nejdůležitější věc, kterou tady máme. No co je, nesuďte nás, taky potřebujeme doping. Ano. Ta nejnebezpečnější věc je tohle, proto je to pod skleněným poklopem. Z toho stačí na toto vejce 3krát zaťukat a vylíhne se z něj monstrum. Monstrum, které má podle pověsti zničit celý náš lidský rod. Avšak, aby jsme nezačínali moc z hurta, tak tentokrát začínáme jenom tak, aby jsme nevyprokovali pochopitelně ty tvory, které na nás v minulé epizodě zaútočili, tak budeme na to jít celkem pomalu. Takže Tome, musíme hledat další podivnosti na chycení. Ano. Takže k našemu superkomputru. Tome, mám dobrou zprávu. V blízkém okolí zachytnuli výskyt jednoho hodně známého monstra. Siren Heada. Tak co říkáš, to je dobrý nápad, že normálně pak můžeme ve škole flexit. No, každopádně. Takže teď se vyzbrojíme u naší stěny zbraní a samozřejmě si dáme pivo. A nesmíme zapomenout na nejkrásnější místnost v celém našem podzemí. Já tam nejdu. Takže, jak vidíte, už jsme na místě. Je to tady krásný? Ne? Tak to mám zklamu, tohle je vaše bydliště, proto není krásný. Už dost hloupých vtipů, takže přijeli jsme na našem patentovaném bojíme se voze. Jo. Takže, a právě teď na tomto místě by se měl vyskytovat Siren Head. A samozřejmě tady máme naši patentovanou bojíme se tašku.
Jo, to je 100% naše, sami jsme se ji otiskli. Takže a jdeme na lov Siren Heada. Takže někde na tomhle poli by se měl vyskytovat. Ale Tome, jak toho Siren Heada najdeme? Já mám ale tip, Tome. Takže v této tašce máme 2 věci. Za prvé, tuto vábičku na různé monstra, tak třeba pohleďte. Slyšíte ten zvuk? Tak přesně takovýhle zvuky vydává samička, ku příkladu Siren Heada, když se chce pářit. Tímhle Siren Heada přivoláme, ale říkáte si, když se objeví, budeme pěkně v zadali, že jo? No, tak proto tady máme tohle. To je naše pas na monstra, vidíte? Na tomhle kelímku je P jako pas, takže je to ta nejlepší pas, kterou kdy seženete, protože tohle vypadá jako pas už od pohledu. A kdo říkáte, že ne, tak pozor, abyste se do té pasti nechytli sami. Hodně jsme jich nastražili po tomhle v okolí. No a teď Tome, ty si vezmeš vábičku, protože ty seš postradatelný typ, jo? A já zatím budu nést naši past. A až se objeví, tak ho ulovíme, ano, Tome? Ano. Takže právě tady už hodinu takhle stojíme a chrastíme tady jak blázni, teda ne, že bychom nebyli, ale začínám si myslet, že nám ten přístroj halal. No, podíváme se trochu dál. Takže právě tady už znova jsme chrastíme a to vůbec ničemu nepomáhá. Jenom tady, tyjo, Tome, nezdá se ti, že je nějaký větr? Nějaký větr. Tome, ty něco, co to bylo? Nevím. Tome, nějaký obrovský nohy. Tome, odešel. Tome, tady byl. Aha. Tady byl Siren Head, vám říkám. Jo, no. Tady normálně byl real, legit Siren Head, ti říkám, Tome. A já se tady začínám bát, Tome. Já taky. Já se tady strašně úplně začínám bát. Tak to bude ještě něco zajímavého. Jo, hele. Ale jakože vypadalo přátelsky. Takže když budeme přátelé taky, možná... Tome, kurňa, Tome, on na mě zaútočil a pak utekl. Tome, musíme hned pryč, nebo musíme hned... Tome, pane bože, on tady všude běhá. Tome, pane, on se páří, Tome, rychle, musíme jít. Jdem. Musíme jít, rychle, jdeme. Jdeme tady tuto babičku. Kde je ta past? Tome, tady bude někde past. Jo, Tome, tam je bezpečné území, tam. Siren. Tome, hodně zadu. Kurňa, kde to jsem? Kamera. Tome, kamera. Myslíš, že to všechno zaznamenalo? Podíval se. Je to. Sakra, jo. Ono to bylo zapnutý, takže teď už to je znovu zapnutý, takže Tome, tady ten Siren Head, kde je? Nevím. To já taky ne, Tome, ale jedno je úplně jistý, Tome. Co? Dokázali jsme ho spatřit a máme ho natočenýho, Tome. Ano. Jsme lidé, kteří nejenže dokázali, že existuje, což bylo mnohem víc lidí, kteří ho natočili, ale také jsme lidé, kteří mají důkaz. Au, ještě teď mě hodně bolí tělo. Tyjo. Pokousal mě. To mega bolí. Takže máme důkaz, že Siren Head existuje. A i na těle. A ty vado, ten jakoby nikdy se neunavil, ale Tome, máme jednu možnost. Buď to, Tome, tady něco černýho bylo, on tady furt pobíhá.
ale já vím, jak na něj. Až nás, hele Tome, až znova na mě skočí a začne mě kousat a skákat po mně, tak vezmeš tu past. Tome, pro případ nouze, vezmi tu past a au, on tady poletuje. Tome, vezmi tu past rychle. Rozhlídni se. Zajrane, kde je? Kurňa! Pás je tady! Tome, ty jsi byl ode mě metr daleko. Jak jsi dokázal, že já mám tu past? Já jsem se soustředil, aby ta past k tobě doletěla. Tak počkat, tohle je zvláštní. Zkus to udělat ještě jednou, Tome. Jak kdyby já tady položím tu past a teď jdu od tebe několik metrů dál a ty se zkus co nejvíc soustředit, aby jak kdyby ta past ke mně doletěla. Ano, 3, 2, 1. No? Ty svojí myslí pohnul tou pastí, ve které je ten Siren Head. Můžete slyšet jeho křik? Jedinečná pitva Siren Heada. Takže podívejte se na to jeho unikátní smrštěné tělo. Takže Tome, podej mi skalpel a jdeme ho rozřezat. Těžko se to řeže. Takže lidi, operace Siren Heada teď skončila. To byl velmi zajímavý proces, ale o tom až později. Nyní se Tom začne učit své schopnosti, to je mnohem zajímavější část, protože nejprve si projdeme to zajímavý, poté se pojďme podívat, jak si teda Tom vede. Takže zdar lidi, já budu Tomův trenér, jak vidíte, mám tady svůj speciální ochranný oblek, který je ze 100% vibrania, teda ty brýle jsou z adamantia, ale nebudeme si vydobovat nějaký copyright, nechceme přece znovu, aby jsme měli problém s právy. Takže, Tome, jsi připraven? Ano. Takže, Tome, teď je to lehké. Když jsme objevili, co tvoje moc dokáže, tak teď bychom mohli zkoušet nějaké hranice. Tak třeba zde máme jeden koš. Takže, Tome, zkus pohnout vůlí toho koše. Úžasný, Tome, tady tohle jsi dokázal, ale teď jdeme ke trochu těžším výzvám. Teď tady máme na naší stěně nářadí ten úplně největší kousek železa. Je velmi těžký, Tome. Dokonce já potřebuji umělou ruku, abych ho zvedl. Takže, Tome, tvá věc je jednoduchá. Tady ho položím a teď zkus touto věcí pohybovat. Ano, Tome? Takže 3, 2, 1. Tyjo, Tome, funguje to. Sice mě to udeřilo, ale jinak dobrý. Funguje to. Takže ahoj lidi, ta bitva Siren Heada už skončila. Já jsem se konečně probral z toho spánku. Ježíš, Tome. No bylo něco. Asi jsem kvůli tomu ztratila asi 25% mozku, ale to se děje to se děje každý den při natáčení tady téhle šílený série. Jsme blázni. No to jo. Takže, já vám teď budu ukazovat věci, které jsme v Siren Headovi našli a posoudíme, čemu asi budu. Takže, první věc, kterou jsme v něm našli, je tohle. Tohle vypadá něco jako jeho speciální kůstka. Něco jako jeho senzor, který přenášel různé informace a díky němu Siren Head měl prostě tu skladbu, jakou u něj známe. Další věc, kterou tady máme, je tato hvězdička. Nevíme proč, ale byla centrem jeho hlavy. Tato hvězdička má ale také podle biologie zvláštní schopnost. Její třpytky mají uspávací téměř drogové účinky. Takže tady tohle můžeme odložit k našemu stolu kontaminovaných věcí.
To byla nějaká sína. To nosíš v Kurňa, pohodě? jo, jsem v pohodě, jsem v pohodě. Jak spal Jsem jsem pořád- pořád. Co způsobuješ jsem během po- jiné minuty. Ale jsem pořád uchyl, ale spal jsem, takže všechno je normální. Takže další věc, kterou jsme v něm našli, je tady tohle. Tady tohle vážení je vzorek tkáně z jeho těla. Ano, říkáte si, Siren Head má jenom maso. Na těle nemá chlupy. To je právě omyl. Zjistili jsme, že Siren Head je něco jako opačný člověk. Maso má na povrchu, avšak kůži má vevnitř. Což by mohlo znamenat, že kdyby byl nějaký člověk mutant a přidal by si ještě sirény, mohl by to být Siren Head, což by však vysvětlovalo jeho původ. Takovýhle teorie o Siren Headovi si rozebereme na našem novém kanále Akta S, který provází moja solovka. Takže pokud mě nesnášíte, tak dejte na ten kanál ban a to hned. Takže jdeme dál. Takže, co tady máme dál? Tady tohle je asi jeho nejtechničtější část. Já jsem mi rozbil, jsem nebyl. Tohle je, prosím, jeho hulící žílka. Kdykoliv Siren Head totiž pozře něco organického, pro vás blbouny, cokoliv, co je z přírody, to je ta věc venku, tak se v tomto vytvoří jakási tekutina, která se vypařuje a právě proto dělají ty jeho sirény ten sirénovitý zvuk. Tak jo, proč jsou to sirény? Takže, co tady máme jako poslední, je tento medvěd. Jak vidíte, tak Siren Head má speciální žaludek, že když do něj něco spadne, tak to umře a on to jak kdyby stráví, jenomže jenom zevnitř. Na povrch je to krásný, roztomilý medvídek. Ale když se podíváte dovnitř, odhalíte rozteklé maso a klouby, které se lámou. Všechny tyto věci jsou uvnitř tohoto medvídka. Takže úchyláci, běžte na Scary Prank Shopu, kde ho koupíte. Má novou voňavku. Voní jako skunk. Takže, dále bychom tu měli... Tome, nemohl bys zkusit použít svoji moc a z toho dělat? Tome, tvá moc má strašný rozsah. Nevím, jestli dokážeš ovládat takovou moc jsem... Jak ale jenom ta tvoje moc vznikla? To musím najít. Takže jdeme do našich archivů, kde máme tento skvělý atlas příšer, který vás provází všemi příšerami. A jestli takový atlas chcete, tak jděte opět na Scary Prank. Mě už to unavuje dělat furt reklamu. Prostě si to zjistěte sami. Mě už nebaví dělat reklamu, takže se podíváme. Tady to je. Úchylovec Spider-Man maskový. Takže... To byla poslední naše událost, kdy jsme s něčím takovým bojovali, že ano? U Siren Heada to vzniknout nemohlo. Ten nemá takové schopnosti. Jak říká strana 143, tak ten má schopnosti jenom takové, že za pomocí zvuků dokáže pohybovat a měnit počasí. Takže jo, tento úkol má schopnosti. Pane bože! To je strašný. Tome? No. Zjistil jsem něco strašného. Co? Víš, jak jsme naposledy bojovali s tím úchylem v masce? No. Je to jeden z temně vytvořených tvorů. No a když je známý tím, že když někoho zabíjí, tak do něj přenáší svou takzvanou nekroenergii. No, a co s tím? A ho postupně zabíjí, jenomže když to nestihne dokončit, v někom ta nekroenergie zůstane a dá mu prazvláštní schopnosti. Ta nekroenergie teď zůstala v tobě a díky tomu máš své schopnosti. Aha. Ale A to je dobrý nebo špatný? Tome, je tu jedna nepříjemná věc. Ta nekroenergie tvé schopnosti bude pořád zvyšovat a zvyšovat. Postupně nebudeš moct ovládat, až tvé schopnosti ovládnou tebe a ty nakonec zmizíš s nimi. Ale to se nemůže stát. Tomu nemůžeme... Něco se děje s naším centrálním telefonem. Tome, někdo nám volá. Podívejte se.
Viděl jsi to? To bylo strašný, nějaký Mr. Dark, ale spíš mi připadalo podezřelý to místo, kde byl. Takový šedý, jako by se tam stavilo. Jako u nás nahoře, Tome, přesně nad náma, nad naším doupětem. Musíme se nachystat, Tome. Připrav si výbavu zbraní, Tome. Ano. Musíme zjistit, o co tam jde. Tentokrát už se nenecháme takovými lidmi zastrašit. Tentokrát je zničíme. Jo, kdybyste se ptali, ten klobouk je pitomej. Ale tvoří ochranný štít. A navíc jsem za něj v obchodě dostal 20% slev. Ty reklamy jsou už fakt všude, Tome, kurňa. Víte co, nebudeme přeskakovat. Prostě jdeme. Takže pozor, už vstupujeme na to území. Tome? No. Dej se opatrně. Co to tady je za krabice? Někdo tady něco kupoval, Tome. Někdo tady má své doupě. Jinak, kdybyste se ptali, proč já jsem ozbrojený touhle speciální ducholovíčskou holí, a Tom je jenom prostě tak holej, tak to proto, že Tom má přece svoji moc. A já jsem jenom takový malý, slabý, ubohý. Ale z holí se cítím jako někdo. Ne jako Miloš Zeman. A promiň, nechci udělat copyright. Takže, kde to tady máme, Tome? To jsou jakýsi nástroje, jak kdyby mučící. Ale tady tohle, na rozdíl od těch jiných, znám, Tome. To je speciální nerpatická špička. Vidíte tady tohle? To je... No ovšem, Tome, tady tohle to je nově koupený stroj na tyhle nervodilský špičky. Tady tyhle špičky dokážou z člověka udělat toho standardního úchyla v masce. A nebo dokážou ze sebe vypudit nekroenergii, podobnou, kterou dostal Tom. Když o tom tak přemýšlím, tohle je přesně na počet těch úchylů, kteří nás v minulosti napadli. Což znamená, že ten Mr. Dark, nebo jak se jmenuje, už o nás ví. To on poslal ty úchyly v maskách, Tome. Musíme pryč, ale ne. Jo, to tak. Fuj, to je nechutný. Našli jste něco? Stříle! Útočí! Kde je? Kde je? Kluci, ale já vidím, já vám něco. Pane, našli jsme to, ale nemyslíte si, že je to trochu ukvapené? Není času na zbyt. Konečně našel čas mé pomsty. Konečně budeme věční společně. Co tady sakra dělám? To se ptáš toho nepravýho, Tome. Co když se zkoušel zeptat tam toho? Co tady dělám? Co jste vy? My jsme z týmu Bojíme se. Jsme ti nejzkuše... A já na to kašlu. Po tolika cringe epizodách si ani nikdo nemůže myslet, že jsme čímkoliv vážní nebo superhrdinové. Sám vidíš, jsme tady uvěznění v oplzlém sklepě plným tuřínů. Teda doufám, že jsou to tuříny. Protože jestli nejsou, tak ta druhá myšlenka, co to je, mě celkem dost děsí. A kdo seš vůbec ty? Jmenuji se Maty a oni mě sem unesli. Oni? Kdo oni? To Vítejte, šampioni. Co? Kdo to sakra mluví? To jsem já, pán Klání. Co to sakra? Vítejte v mé aréně.
Co to kurňa? Vypadá to jako nějaká bojovnická aréna. No to máš bohužel pravdu. Diváci už jsou napjatí, jak uvidí nějakou krve prolívající se show. Ve přírodní aréně jsou smrtelně nebezpeční tvorové z hlubin i ze země. Pane bože, to je hrozné. Můžete si vzít zbraně. Co? Jaký zbraně? Klání odteď začíná. Tak jo, musíme si vybrat něco dobrýho, protože vypadá, že ti tvorové jsou smrtelní. Tak co tady máme? Tohle vypadá třeba slibně, kdybych je mohl umlátit. Vždyť jsou to jenom slepice. Oholené slepice. Jako kuřata. Tak, teď seš na řadě ty, neznámý Maty. Co bys si ty vybral? Nevím. Tak třeba... Kladivo. Ty budeš jak Thor. Takže, a poslední na řadě si ty Tome, co si vybereš? Tak já si asi vezmu tady. Tom bude zlatokop. A ještě já, protože mám takovej... Zlato si vytěží. Skvělý. A protože já mám takovou malou blbou zbraň, tak já si vezmu ještě tady tento ostrý bodec. Tak jo, jsme vyzbrojení a gladiátoři. Můžeme se dát do utkání. Pane bože, Maty, ty jsi ho zabil. Ty jsi ho zabil, aby jsme nenatočili, jak upraskala lepka. Pane bože, to ne. Vidíš ten... Au. To ne. Tome, to je kyselinové, jde! Musíme rychle pryč. Jo, jsme nejlepší. Haha, myslíte si, že mě odrovnáte tím, že zabijete jednoho mého zombíka? Pozdravte armádu! Vidíš, že diváci tady týdle velký show, co se dí právě tam, nejsou moc nadšený z toho, co se právě stalo. Takže Tome, měli bychom se někde skrýt. Vidíš tam tu skrýš? Nechápu, proč jsme se jí dřív nevšimli. Ona je otevřená. Takže Tom a ten podivný Maty, kterýho jsme dneska potkali, šli na obhlídku, protože tam můžou být pasti a já se nechci do nějakých chytit, tak posílám je, protože jsem zbabělej, protože jsem skvělej kamarád. O tom si nemusíš dělat starosti. Spíš bych si dělal starosti o ten zombie škrábanec na tvé ruce. Cože? Ano, jak víš, tak pomocí zombie škrábance se ti do těla přenese spoustu zombie toxinů, které tě nakonec promění. Užij si poslední zbytky při rozumu, než sníš své přátelé. Tome, už se to děje, už se proměňuju. Tondo, co se s tebou děje? Nezbývá nám moc času, než se proměním a zakousnu se do vás. Musíte přežít. Nechte mě tady.
Tondo, jsi v pohodě? Co je to za zvuk? Slavíme. Co se to sakra děje? On se zaslo. On tady asi nefunguje elektrika, nebo nevím, co se děje. A teď tady bliká, to se to strašně co se to děje? Vítejte, mý šampioni. Vítejte. Rozhodně jste se v mém doupěti pobavili, že ano? Držím. Co se to stalo za naší základno? To si děláte srandu. Tome, ten zombík, Tonda vypadá nějak na straně, jako zombík. Máš nějakou zbraň? Jo, něco jsem našel. Dobrá. Takže napočítáme do 3 a otevřem. Raz, dva, 3. Rychle! A běžíme! Rychle! Běžíme! To ne, on je snad nezastavitelný. No, zkusím použít svoji moc. Je těžký manipulovat s takovým velkým kusem masa. Teď jdu na řadu já. Omráčení nám dá sílu času. Rychle, Běžíme. Honem. rychle, Honem. Musím. napni to. Tak, dobrý. Obujeme se. Wop. Ne. Rychle, už se zbouzí. Jo. Omráčil jsem ho moc. Dobrý. Jdem. Tome, pojď. Musíme se skovat. Tady je ta protilátka na zombie. OK, tak jdem. Zastavíme. Tondo. Tondo, seš v pohodě? Jo, Jo. ty Bado, co se stalo, kurňa? Já jsem byl zombie. To je ta pistole s protilátkou na zombie, kterou jsem tady nastražil. Kdyby něco. No, ty Bado, neublížil jsem vám nějak, že ne? Ne. To spíš, že jste ublížili něco. Skvělí kamarádi. No, takže, jak se říká, konec dobrý, všechno ne tak rychle. Ale ne, není to zase ten lepkoun, co? Já si myslím, že ano. Tondo, právě jsem tě zachránil před zombie virem. No, myslím, že teď už všechno bude dob. Snad jste si nemysleli, že to bude tak snadné. Nedovolím vám vyhrát.
Nemáme na výběr. Musíme použít Tomovu sílu! Tři, 2, 1. Ona to přežila. Musíme s ní udělat jedinou věc. Napí se. Drink, ale křištál. No, jak teda existuje Bůh? Bože, dej mi nějaký hodnotný nápad. Něco na zahraje. Dobře, už mlčím, Bože. Zajímavý. No, to je smrti? Co to sakra je? Tady něco je. Když sem napíšete něčí celé jméno do tohoto notesu, tak ta osoba do 5 sekund zemře. Příčina smrti bude vždy udušení. Zajímavý. To určitě to bude fungovat. Jo, fakt díky. To ne! Ale ne, zombie krade u našeho vánočního stromku. Tak počkat, co tu má zombie na sobě? Tak to zkusíme. To je dobře, uvidíme. Já věděl, že to nebude fungovat. Svatá matko Thanosova, asi jsem si ucvek. To si nemůžu nechat pro sebe. Halo, Tome? Ne, zase jsem se nepočural. A ne, ani to ne. A o tom nikdy nemluv, byl jsem možná. Takže, Tome, potřebuji ti něco říct. Stav se u mě doma, jo? Dobře? Jo, chápu. Chápu? Jo, vím, že jsou Vánoce a že chceš být doma, ale poslouchej mě, Tome. Tohle je sakra důležitý, mám tady sakra dobrou věc, je to sakra dobrý content pro Bojíme se. Jo, to Bojíme se, který jsme tolikrát okládali, protože jsme byli ožralí. Já to mluvím na video, jo. Já to mluvím na video. O chvíli později. 1. Ahoj. Ahoj, Tome, musím ti něco super ukázat. Tome, mám tady něco super. 1. A co? Tome, mám tady ten speciální notes jménem Notes smrti. A ten umí jednu skvělou věc. To bys ani neuhodl. Umí to, že když napíše do toho cizí jméno, tak on zemře? Jo, jak to víš? Protože to jsem byl já, kdo to na tebe hodil. No jo, to ty děláš s úplně každým odpadem, který jakože hodíš na mě. Ale to jsem ti chtěl jakože říct, že to doopravdy funguje. Tomu nevěřím. No, tak když tomu nechceš věřit, zkus do toho třeba napsat moje jméno. Ne, to nechci dělat. Co kdyby to byla pravda? Tak dobře. Ale mohl bych tam zkusit napsat něčí jiné jméno, abys to mohl otestovat. Přál byste si něco, pane? Fuj, kdo to sakra je?
A to je můj poskok, toho mám novýho. Naklonoval jsem ho ze sebe, aby mi dělal poskoka. Dokonalý experiment. Poskoku, jak se jmenuješ celým jménem? Brbligin 15. prosím. Jak to 15. No, víš, už jsem měl další poskoky. A všichni zemřeli. Tenhle je v pořadí 15. Tak dobře, jdeme na to. Tak dobře, Tome, můžeš začít počítat. 1, 2, 3, 4, 5. Sice vypadá, že umírá, ale vidím, že neumírá. To je divný, u toho zombíka to fungovalo. To nevadí. Já jsem rád posloužil jako... Pane Bože, musíš to vyhodit, zbav se toho. Ale co na to říká můj názor? Svědomí, ozvi se. Udělej to, můžeš ovládat tento svět. Zajímavý nápad. Jenomže mé svědomí, rád bych si poslechl taky to hodné svědomí. Cože? Já jsem to hodné svědomí. Cože? Ty jsi moje hodný svědomí? A jak teda vypadá moje zlý svědomí? Ne, prosím, toho nepřivolávej, toho... Ale ne, prosím. Hoduj na obědech, na lebkách a na síle svých nepřátel. Pane Bože, mám dost zvrácený svědomí. No, z toho bude trauma na pozbytek života. No, radši bych měl poslechnout svou intuici a využít tuto knížku k celé světové nadvládě. Ne, počkat, to zní trošku dost blbě. Ano, už vím, vymítím díky tomu veškerou kriminalitu. Pane Bože, tvoje intuice je dost děsivá. Promiň, intuice mi dává takový zlý hlas v mé hlavě. O 2 panáky a měsíce později. Zprávy z kanálu Chuck TV. Dobrý den, zdravíme naše diváky z celého světa. Kriminalita celého světa se prudce snížila. Ano, hádáte správně, všichni zemřeli, ale nevíme jak. Nikdo z nás. Policie to prozatím vyšetřuje, ale zatím objevila jenom jednu příčinu smrti. Udušení. Co se to sakra ve světě děje? Sledujte dále nejlepší kanál celého světa, Chuck TV. Ty vado, Tondo, vedeš si dobře, zabil si všechny kriminálníky celého světa. To stále není dost. Musím zabít všechny, které si to zaslouží. Ano, toho psa, který mě kousl, toho politika, který zakázal mé oblíbené jídlo. Všechny ty otravné lidi. Zabít všechny. Tondo, děje se s tou něco divného, tak nás normálně nechováš. No proto, že ho ovládám, když mám tento mes v ruce, tak můžu ovládat svět za pomocí jeho debilismu.
Tondo, tak to nechat nemůžu. A kdo mě zastaví? Ty ne. Promiň, Tondo, ale takhle to nejde. Ne, to nebudu. Čin je dokonán. Ale já sebral Tondu. Ne! Ale počkat, já mám stroj času. Trochu poničený, ale pořád funguje. Zadám souřenice. Tak jedeme. Před dvěma záběr. Mám tady takovej notes, ne? Tohle. Tomu se říká notes smrti. A ten umí takovou speciální věc, to bys ani neuměl. Umí? Co to? Tome, to je nástroj času, jako by ním někdo cestoval. Musíš to víc vyhodit! Kdo ty sakra seš? A co tady? Ne, nové smrti je pryč. Tihle lidé už jsou lhostejní. Mizí pro nové. Co sakra seš a co se to stalo? Já jsem Tom z budoucnosti. Cože? Jsem z budoucnosti, kde kvůli tomu na testu Tonda zemřel. A tak jsem se vrátil v čase, abych to napravil. Dobře. Kámo, ale počkat. To znamená, že pokud si budoucnost změnil, tak to znamená, že nikdy nebudeš existovat. Cože? To ne! Co to kurva? A až to opětně zvolají, tak náhle přiletí orel, na kterého nasednou. A odletí se slovy šťastné a veselé Vánoce, bojíme se, uvidíte v dalším roce. Já ten scénář tak nezvládám. No, scénář pro 10. epizodu bojíme se nemáme, tak budete se muset obejít bez ní. Šťastné a veselé lidi. Šťastné a veselé.